Odbyla nám další celá hodina a já mám vedle sebe dalšího hosta. Je jím Petr Kálen z firmy Bohemia Marine. Ahoj Petře. Ahoj. Já tě vítám tady u nás ve studiu. Vy jste přijeli už po několikáté na veletrh for fishing a přivezli jste nám co? Značku Lowrance. Echoloty značky Lowrance. Já jsem je viděla u vás na stánku a určitě se tam budeme ještě podívat, protože to je krásná plejáda obrazovek a prostě už z dálky to působí velice dobře. Čím jsou tak výjimečné? Tak výjimečné jsou hlavně tím, že echoloty značky Lowrance mají nejdelší historii, co se týče výroby sonarů a sonarové elektroniky, takže naše sonary jsou 100% kvalitní, je to špička na trhu, co se týče elektroniky. Jaké jsou jejich vlastnosti, parametry a co všechno vlastně můžeme mít? Protože určitě nemáte jenom jeden model, těch modelů tam bude víc od těch nejjednodušších až po ty nejsložitější. Takže já bych porovnala tyhle dvě kategorie, jestli můžeme. Určitě, tak značka Lowrance obecně má tři modelové řady. Jedná se o modelovou řadu Hook, pak je Elite TI a pak je HDS. Čím se liší? Modelová řada Hook jsou základní modely, které mají sondu, která kouká přímo pod vás, pod vaši loď. Samozřejmě zaznamenává jak ryby, tak detailně zpracovává dno. Už ta nejnižší řada. Ta střední řada má výhodu v tom, že můžete připojit sondu Totalscan, která vám zajistí pohled nejenom na dno pod váma, ale i na dno po boku lodi. Tudíž máte velký záběr prostředí, který máte přímo pod sebou. A já si teďko zkusím tipnout, ta nejvyšší řada, ta se bude dívat klidně i před loď a za loď. Určitě, protože modelová řada HDS má možnost připojit sondu 3D, to znamená, že ten pohled vypadá jako podvodní kamera, tudíž člověk díky dotyky obrazovce může opravdu natáčet pohled jakýkoliv směrem. Já už jsem se o sonary trošičku zajímala, nebo měla jsem možnost se s nimi trošičku z dálky potkat, takže vím, že některé ty sonary ukazují nepřesně, jo? Že nedokážou rozeznat plovoucí klacek od ryby. Jak je to se sonary značky Lowrance? Jaká je tam úspěšnost toho rozlišení, co zrovna vidíme? Takhle, obecně primárně je to o nastavení toho přístroje samozřejmě. Značka Lowrance je určitě kvalitní značka, která dokáže zobrazit i malé předměty od nějakého centimetru klidně. Je to o tom, že člověk podle typu vody, podle toho, jestli ta voda je zakalená, čistá, musí měnit různě nastavení toho sonaru. Určitě sonar Lowrance dokáže zaznamenat i malé předměty typu nástraha. Typu nástraha? No, jako můžete. No, tomu já rozumím, co je nástraha, ale. Můžete klidně vidět i nástrahu. Je vidět i vlasec, který tam vlastně jde do té vody, takže značka Lowrance určitě zobrazí i malé objekty. Všechny ty modely zobrazí tyhle malé modely? Všechny až na ten úplně nejzákladnější. De facto všechny modely, které začínají na nějakých 8700 korunách, dokážou zobrazit i tyto malé předměty. To je zajímavé, to si myslím, že jsem u ostatních asi neviděla. Je to o tom nastavení, jo? No, takže nastavení, takže když nejsem technicky zdatný typ, je k tomu nějaký, jak to říct, blbuzdorný manuál? Takhle, obecně, elektronika Lowrance obsahuje systém, který automaticky nastaví ten sonar za vás. Aha. Takže vy jako uživatel se nemusíte bát, že když ten sonar zapnete, že to bude složitý to nějakým způsobem nastavit, aby to vůbec nějakým způsobem fungovalo. Sonar za vás automaticky nastaví ten systém a potom už uživatel, podle toho, jestli to je zkušený uživatel nebo pokročilý, už může případně upravovat detaily toho nastavení. Takže je to takové intuitivní, vidím tlačítko nastavit, zmáčknu nastavit a hotovo 20? Určitě. Značka Lowrance taky patří mezi výrobky, které mají velice intuitivní ovládání, takže určitě není problém cokoliv nastavit. Co dál se dá říct ještě o těchto z těch sonarech? V čím ještě vynikají? Tak sonary Lowrance vynikají hlavně v tom, že jako jedna z mála značek na trhu, možná skoro jediná, nabízí úhel záběru, co se týče klasického sonaru, který zobrazuje rybí oblouky, nabízí až 120 stupňů úhel záběru. To si myslím, že je docela dobrý. Jaká je úspěšnost po tom lovu? Když ten rybář opravdu ten echolot používá, je to pro něj velký přínos? Určitě je to velký přínos. Je to přínos hlavně v tom, že člověk díky tomu sonaru opravdu přesně zdetekuje to dno a díky tomu, že to zaznamená i malé částečky, tak opravdu může přesně vidět, kde ta nástraha je, jak s ní hýbat.
Já když se tady podívám do katalogu, tady vidím mobil, to se dá párovat s mobilem nebo s chytrým telefonem? Určitě, značka Lowrance, hlavně se jedná o modelovou řadu Elite TI nebo HDS, obsahuje Wi-Fi, díky které vlastně vy můžete připojit ten přístroj k tomu echolotu, nebo tablet nebo telefon můžete připojit tomu echolotu, zrcadlit tento obraz toho echolotu na tom daném zařízení a můžete to přesto i ovládat. Takže nemusím sedět nad echolotem, být skrčena, tam, kde ho mám umístěný, tak tam nemusím být, ale můžu klidně z pohodlí, kanapíčka, křesílka. Nebo když potřebujete chodit po té lodi, stačí mi v ruce takovéhle zařízení a můžete to sledovat odkudkoliv. Teď mě napadla taková otázka za kapraře. Dá se tenhle ten echolot namontovat třeba na zavážecí lodičku? S tím je problém, protože samozřejmě zavážecí lodička ujede většinou dlouhou vzdálenost a echoloty Lowrance nemají bezdrátové technologie, co se týče sond. Maximální délka té sondy může být 12 metrů, když tomu přidáte nějaký prodlužovací kabel. Tudíž 12 metrů je omezení. Tak to si myslím, že taky není úplně špatný. Moje další otázka bude z trošku jiného soudku, než jsou echoloty. Co veletrh? Veletrh je úžasný, lidi o to mají zájem. Hlavně díky tomu, že my máme na stánku velké množství echolotů, které jsou zapnuté. Lidi mají možnost se na to podívat, prohlídnout si ty přístroje. Je tady někdo, kdo s tím poradí, takže určitě já jsem velice spokojený. Zájem na tom stánku je veliký. Jaký máš vzkaz pro návštěvníky, kteří se rozhodují, zda přijít, anebo co by si poradil těm, kteří se rozhodují koupit echolot? Jaká by měla být taková ta prvotní informace, kterou by měli žádat? Tak určitě by bylo nejlepší, kdyby se zastavili tady u nás na stánku, podívali se, jaké jsou modelové řady, jak vypadají velikosti těch obrazovek, dost lidí se nedokáže představit, kolik, jak je velká obrazovka, která má 5 palců, 7 palců, 12 palců, je nejlepší je možnost se na to tady podívat. Je pravda, že ve většině krámech tyhle ty přístroje zapnutý neuvidíte, lidi na to koukají na internetu jenom, takže tady je skvělá možnost se podívat, jak ty přístroje vypadají, případně se pobavit s někým, kdo jim přímo poradí nebo doporučí nějaký přístroj podle toho, k čemu to chtějí používat. Když říkáš, že ty přístroje jsou zapnuté, můžu se tím přístrojem i třeba trošičku jako pomačkat, podívat se na tom, co tam je, jestli vůbec na to mám buňky, abych to dokázala přečíst? Určitě, jsou tam nahrané simulace v tom přístroji, takže zákazník si tady může prohlídnout, jak vypadá reálný pohled na ten daný sonar, když funguje. Říká Petr Kálen z firmy Bohemia Marine. Vážení, já vám moc krát děkuji za pozornost a jdu se podívat po dalším hostovi. Takže opět v celou. Zatím ahoj.